Neděli jsme na adventních věncích rozsvítili první svíčky a děti vyloupli z adventních kalendářů první čokolády. Pro Valtické náměstí to ale znamená jediné. Máme tady již tradiční letos šestý ročník Valtického adventu, který pořádá město Valtice. Dáme tanec trochu zpěvu, když se přešli na návštěvu. Jedna slza hodně lásky, máme na to správné lásky. Od čertího zlobení k vánočnímu těšení. Slavnostní zahájení doby předvánoční vypuklo už v poledne, a to vánočním jarmarkem, který doprovázel hudební i divadelní program. Program je rok od roku pestřejší, zajímavější a hlavně delší. Letos tady máme opět Valtice dělají advent pro děti s dětma a o dětech. Takže nám vystupují děti ze základní školy, děti z mateřské školy a všechno se to tak kolem těch dětí točí. A aby to nebylo jenom vyloženě o těch dětech, tak máme spoustu domácích sborů, těch pěveckých, takže výběr z Bobulí, velice profláklá známá ženská sestava. No a máme tady samozřejmě i mužáky z Valtic. Tak já se těším na rozsvícení stromku, spíš nejvíc úplně. Ta nejočekávanější událost a ten pravý start adventu nastal v 17 hodin, kdy pan starosta slavnostně rozsvítil vánoční strom na náměstí. Podobný, jako budeme mít všichni doma, jen o hodně, ale hodně větší. Rozsvícení vánočního stromku, prosím. Děkuji. Je tradicí, že každým rokem jeden z občanů daruje městu, daruje Valtičanům strom, tak letos tady tento stromeček, tento dar věnoval pan doktor Volejníček a paní doktorka Španělová z ulice Za Tesárnou, takže krátce před minulý týden byl tento strom uříznut a dopraven sem, umístěn a je to, myslím si, jeden z těch krásnějších smrčků, nebo jeden z těch nejkrásnějších, co já si pamatuju, který jsme tady měli. Protože je krásný, rovný, štíhlý, vysoký, takže moc se mi líbí. Rozsvícení stromu ve městech nemá v Česku dlouhou historii. O tuto tradici se zasloužil spisovatel Rudolf Těsnohlídek, který v zimě roku 1990 v lese narazil na prochladlé děvče a později o Vánocích vztyčil strom na brněnském náměstí Svobody. Pod ním udělal sbírku na všechny opuštěné děti. I o tom jsou Vánoce. Sníh nám sice nenapadl, ale jinak bylo i počasí opravdu vánoční. Na zimu jsou ale Valtice připraveny a vždy vybaveny kvalitním svařákem a dalšími dobrotami, které vonily po celém náměstí. Máme tady svařák, máme tady punč, máme tady svařené červené rybízové víno, máme tady zabijačku, komplet celou zabijačku, takže vynikající ovar, tlačenku, jitrničky, máme tady ale různé medoviny, máme tu nějaké výrobky ze slaměného šustí, ale každopádně mezi neúplně stánky patří to, že Valtický advent je také o tom, že tady máme živý betlém. Takže Valtický betlém, kde máme osla, kde máme kozičku, máme tam ovečku a protože počasí nám úplně nepřeje, že by byl sníh, tak ta ovečka s tím oslem stále pojídají tu krásnou valtickou pažit trávu, kterou máme tady na náměstí. Můžu se jenom zeptat, jak se vám líbí na letošním adventu? No, mně se líbí pokaždé stejně, jako každý rok. Dobrý svařák, dobrá atmosféra, je to úplně super. Je to super, super atmosféra, svařák dobrý, takže spokojenost.